Česnekovic jsem hrozně vyrost. Snažím se kvalitně jíst, no, ty proteiny, všechno to doplňuje, to bych prostě přibíral. Že jsem dneska dostal seřváno, že nebudu vykat, že jsem všem začal týkat. Podle mě, kdybych hrál v New Yorku, tak draftově nebudu. A je sníženo 1-2. Gol si připisuje Vojtěch Hradec, který střílí svou první branku v extralize. Příběhy hráčů Tipsport Extraligy na ledě i mimo něj. Jejich nejlepší okamžiky kariéry, první hokejové kroky, vzpomínky na první zápasy i první góly. Sledujte Extra Life podcast, tentokrát s Vojtěchem Hradcem. Teprve 19-letý útočník je odchovancem bruslařů z Mladé Boleslavy. Prošel všemi mládežnickými kategoriemi a propracoval se až do A týmu. Dobrý den, další Extra Life podcast. Dnes jsme v Mladé Boleslavi a vedle mě sedí 18-letý Vojtěch Hradec. Vojto, ahoj. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já se hned na začátek zeptám, 18 let jsme v městě automobilů, jak se říká Mladý Boleslavi, takže už máš řidičák. Už mám řidičák, jo. Nikdy v lednu jsem nedělal a už mám řidičák, no, už jezdím. Kolik máš na ježdí, no, už? Už docela často jezdím, když jezdím do Prahy na tréninky, tak už docela na ježdí, no, že už jsem vyježděný snad nějak, no. Vybrali jsme si tě na podcast kvůli tomu, že vlastně ty jsi rodákem z Mladé Boleslavy. Mm-hmm. Tady jsi začínal s hokejem. Jo. Tady jsi prošel všechny ty kategorie a teď hraješ za A tým. Tak jak dlouhá, vyprávěj, jak dlouhá, jak strastiplná je to cesta, protože tohle se hned tak někomu nepovede. Mm-hmm. Aby začal v nějakém klubu, ideálně samozřejmě v extraligovém, a prošel si až do Ačka všemi kategoriemi. Tak já jsem od malinka na ten hokej chodil, prostě jsem na to. V kolik jsi začínal? Někdy ve čtyřech letech jsem byl na rybníce a potom postupně jsem do přípravky a pak už do první třídy. A to, no. Ale měl jsem celou dobu štěstí na trenéry, fakt parádní. Do toho hokeje jsem se zamiloval prostě od malinka a už jsme tady teďka tady. No. Byl to vlastně sen malinka rád za Boleslav, za Ačko, a teď se mi to vlastně plní, no, takže. Takže paráda. No a kdy jsi třeba fakt jako si říkal, že by to mohlo klapnout do toho Ačka? Bylo to až teď v posledních letech, anebo už třeba dřív, když ti to, já nevím, třeba šlo oproti těm ostatním, že jsi třeba odskakoval, tak jsi říkal, jo? Já, když jsem byl menší, tak jsem měl jako, tak jsem dodal dost gólů, asistencí a všeho, ale pak jsem všichni dorostli a byl jsem stejně velký. No a pak přes covid, právě když se všechno zavřelo, nehrálo se, tak přes ten covid jsem hrozně vyrost. To jsem se chtěl, to mi strašně pomohlo určitě. To jsem se chtěl zeptat, protože 192 cm, 91 kg, fakt jako postava na to hrát v 18 letech normálně na seniorský úrovni. Takže to byl covid, kdy si fakt jako vytáhnul ze síly? Určitě. No ze síly tolik ne, s tím právě jsem měl problém potom, protože jsem hodně vyrost a skoro nic jsem nepřibral, takže vlastně i doteď to doháníme prostě. Snažím se kvalitně jíst, no, ty proteiny, všechno to doplňuje, to bych prostě přibíral na pořád, že furt tam je ta mezera v tom, no, ale už se to zlepšilo dost. Tak. Měl jsi správný geny, to znamená, měl jsi po kom být vysoký? Jo. Vysoký jsem asi po dědovi. Děda ten vysoký, no. Rodiče tolik ne, ale jako děda ten hodně vysoký, asi po něm. Takže i v těch mládežnických kategoriích to nebylo tak, že jsi byl vždycky vlastně váhově i výškově odskočen? Ne, nebylo. Až pak od toho dorostu, no, co jsem vyrostl. A jak moc to samozřejmě pomáhá teď, nebo pomohlo, jo? Protože jsi šel, ty jsi vlastně zároveň šel do juniorky jako mladší a zároveň jsi šel už i do Ačka, tak jak pomohlo tohle to, že máš tyhle fyzické parametry parádní? Já si myslím, že to byl hlavní faktor, proč jsem tam jako šel. Hodně mi to pomohlo, protože to extraliga už je vyspělý hokej a fakt mám štěstí, že jsem takhle vyrostl. No a když to porovnáš, jak jsem říkal, ty jsi šel do juniorky tady i do Ačka, přeskakovat z tréninku na trénink, z týmu do týmu. Jsou to rozdíly, protože samozřejmě se říká, že ten přechod juniorka, Ačko, vlastně, nebo do toho seniorského hokeje, že to je hrozně těžký. Tak určitě. Jaký jsou tam rozdíly, kdybys to měl přirovnat? Asi největší jazyk pro mě bylo, že s juniorkou jsme většinou jsem šel do školy a potom jsme trénovali večer. A s Ačkem vlastně byl sraz v 8.15 nebo v 8.30. Suchá, led a pak jsem měl celý den volný vlastně, no. Takže, ale super, že strašně mi vyhovuje, když po tréninku máme ten čas, prosím na tom ledě, že tam máme ještě hodinu volný led a já si můžu dělat věci, které mi třeba, které potřebuji zlepšit, zdokonalit, takže to je super. No, teď jsi říkal, že to je poměrně nabitý, a co škola? No právě, teď já jsem do třeťáku chodil ještě, teď na obchodní akademii tady v Boleslavi, ale teď jsme přerušili, no a budu hledat novou, no nějakou dálkou, protože to prostě nešlo stíhat, no. Ani to nešlo si třeba domluvit, nějaký individuální studijní plán? No,
jako, ale musel jsem chodit na to přeskoušení a tady ty věci a prostě třeba i to, když to řeknu, to účetnictví a všechno, prostě já neměl čas na to se pořádně tomu věnovat a dívat se na to, no. Takže hledáme jinou školu. No a když jsi přišel v 18, nebo to ti možná ještě ani nebylo, 18, že jo, do té kabiny. 17 let. Vlastně. 17 let, přijdeš do kabiny Ačka, tak jaký to byl pocit? Vyprávěj, tak taky se to povede málo komu. První jsem hned všem vykal, že jsem hned dostal seřváno, že nebudu vykat, že jsem všem začal týkat. Ale pro mě to bylo jako nezvyk, já jsem vždycky chodil okolo a všem jsem vykal, že prostě chodil jsem se nekoukat. I když si dostal příkaz týkat, tak si vykal. Furt bylo to pro mě těžký, no, a jako pak už jsem musel, protože už mi to bylo hodně vysvětlilo, že mám týkat. Teď jsem se naučil týkat a kluci ale byli parádní, každý mi pomohl a hodně mi to usnadnilo ten vstup do toho. No, a byl tam někdo, kdo fakt si tě vzal třeba pod křídla, jo, kdo byl třeba i takový mentor, i třeba radil při těch zápasech, jo, co máš dělat, tak aby si třeba nebyl ani nervózní, že jo, nebo něco takového. Já jsem měl štěstí, že fakt celý tým hodně pomáhal, ale jak já jsem center, tak hodně Tomáš Foř mi pomáhal, ten mi pomáhal, s tím jsme řešili hodně bule a tady ty věci, ten mi pomáhal hodně. No, ale jinak fakt celý tým mi pomohl, to bylo fakt super. A byla tam i nervozita, když to takhle řeknu? Byla, jak jsem byl jako prostě najednou z ničeho nic, první trénink a měsíc na to ani ne, první zápas. Vlastně já jsem měl s juniorkou do Jihlavy, nebo to se hrál v Moravských Budějovicích, ten zápas. A najednou vidím na tribuní babičku s dědou, říkám si jako, co tam dělají, oni neměli jet, že jo. No tak jsme dohráli zápas a trenér mi říká, že jdu domů a další den hraju tady proti Českým Budějovicím za Ačko, no. Takže to bylo jako z ničeho nic, takový šok, rychle jsem přijel domů. Vyspal se na rozbruslení a druhý den jsme šli hrát zápas. No. A byl to zážitek? Byla tam nervozita určitě nějaká? Nervozita, jo, a zážitek. Vyhráli jsme 2-1. Jo, takže všechno, co jsem chtěl, tak nějak. Pak jsem mohl jsem to oslavit s kotlem, to jsem vždycky miloval jako malinký a teď jsem byl na té druhé straně, takže jsem se to hrozně užíval. Jo, super to bylo. No, nakonec zajímavá sezona. Sice si nějakým způsobem čekal delší dobu na první střelený gól, ale já dokonce si pamatuju v loňské sezóně, že jsem tady komentoval nějaký zápas a jako byly tam šance. Šance byly velký, ale pak to čekání bylo 21 zápasů. Nebyl jsi z toho třeba trošku nervózní? No, už jsem si říkal, že by to chtěl, no, protože ty šance fakt byly a jedna šance neproměněná, druhá, třetí, pak už mi to začalo celý jít do hlavy. No a pak v Brně to tam padlo, no. To bylo. A navíc jste vyhráli, takže? Jo, strašná uleva. No. Kde máš puk? Puk mám na plojce doma, vystavený. Ono to vlastně pokračovalo dál i po sezóně. A ty si prošel úspěšně draftem, byl si draftovaný. Tak jaký byl tohle zážitek a jak ti pomohlo to, že jsi mohl hrát tady za Ačko vlastně? No určitě to byl hlavní faktor, že jsem tady mohl hrát za chlapy, že to hodně pomohlo. Podle mě, kdybych hrál v New Yorku, tak draftovaný nebudu. Prostě ten dospělý hokej je úplně něco jiného a ty scouti to vědí. No a taky, no, podrý už budu říkat splněný sen, prostě to byla sezona, kdy jsem těch snů hodně splnil a já jsem hrozně rád, že to vyšlo. Byl jsi tam z něčeho překvapen? Nebo vypadalo to tak, jak jsi to nějakým způsobem představil na tom draftu? No, vešel jsem do té arény jako wow, první pocit, prostě jsem tam koukal jako jiný svět, no ta Amerika, jak to mají všechno zařízený, tak to. No a potom, jak jsem přelítl do Utahu na ten camp, tak taky parádní to zázemí a všechno. Ty jsi podstupoval i ty combine testy, že jo, předtím? Ano, ale týmový, ne, ty celkový týmový. Jo. No a vybral si tě Utah, nový tým, takže bylo to nějaký očekávaný, neočekávaný, byl jsi v kontaktu, byl jsi překvapen? S Utahem jsem byl v kontaktu s jedním jako nejvíc, myslím, řekl bych, že i nejvíc s nima. A byl jsem to hrozně rád, protože zrovna u nich jsem byl na těch kombajnech, sice jsme byli v Arizoně, ale bylo to jako už pod Utahem a ty lidi tam byli fakt super. Strašně se nás na všechno ptali, pomáhli nám, chtěli nám, aby jsme si to co nejvíc užili, a tak nám trošku přiblížit tu NHL. No. A potom, když to klaplo a byl to Utah, tak jsem měl hrozně radost. On pak se jezdí na kemp, že jo? Tam, ten si asi taky absolvoval. Po tom draftu? Ten, ano. A tam, jak to probíhá? Tam ti třeba řekli, co dělat dál, co zlepšovat, jo, co bys potřeboval tam zlepšit jsme měli, a tak? Jeden trénink čistě bruslení, 3/4 hodiny, potom byla úprava ledu, potom jsme měli jenom dovednosti, střelbu a všechno. Oni si nás hodně natáčeli a sledovali nás. Potom jsme měli i testy na suchu. A podle toho na konci týdne nám vyjeli výsledky a to, co potřebujeme zlepšit, tak nám dali a to teďka. Teď mi bylo někdy, by mi měli poslat videa a to, co mám zlepšit, no, takže. Takže furt seš v kontaktu nějakým způsobem? Jo, pořád. Teď mi přišel mail a furt jsem v kontaktu
A v ideálním případě, jak by to podle tebe mělo být? Oni tě nechali tady v Mladý Boleslavi, jako třeba řekli, hele, to je dobrý, hraješ nejvyšší českou soutěž, to je dobrý, jo, ale budeme v kontaktu, nebo budeme ti třeba nějaký posílat novinky a tak dál, jak to takhle funguje? To mělo právě hroznou radost, no, protože já jsem cítil, že kanadská juniorka by byl možná krok zpět, protože tady ten dospělý hokej je pro mě ještě víc. Takže jsem byl rád, že to po mě nechtěli, že mě nechali tady. Zajímalo, jestli máme čas jako pro individuální zlepšení tady na ledě, to jsem říkal, že tady máme, takže to byl nadšený. No a teď mi dali věci, na kterých mám pracovat, ty mám, a teď mi budou posílat videa, jako přesně nějaké cvičení, co si můžu dělat v posilovně a co si můžu dělat na ledě a takhle. A ještě se zeptám, já nevím, máš nějakou vizi třeba, kdybys to tam chtěl jít, zkusit nějak, nebo tam se chodí potom na nějaký ty další ty rozvojové kempy, že jo, a tak dál. Ten je právě teďka v září, ale tam mi nepojedem, protože to je v sezóně. No, takže pak cíle udělat co nejlepší sezónu tady v Boleslavi a pak se uvidí, jak se domluvíme. No a jak jsi na tom byl s angličtinou? Samozřejmě tam všechno v angličtině, předpokládám, že jo, tam nějaká komunikace. Dával jsi to? Jo, byl jsem z toho nervózní, ale fakt jako v pohodě, cokoliv si dal nějak vysvětlit nebo všechno. A ty kluci, i když viděli, že třeba nevědí, co myslím, jak mi s tím pomohli, a byli fakt v pohodě. Ty jsi někde zmiňoval i, že tam nemohli s tebou odcestovat rodiče na ten draft, takže nebyla to trošku škoda? Tak asi byla, ale já bych řekl, že si to užil taky, že pak jsem si mluvil. Neradost. Ale někoho jsi tam měl, kdo tě nějak podpořil? Já jsem tam tetu, vlastně ségru mamky a byl tam děda a sestřenice. A vlastně ještě agent můj. No. Tvoje přednosti, jaký ty jsi hráč? Co? Tak třeba trenéři tebe chtějí, aby si hrál? Vždycky nevěděl, že až moc bráním, když jsem byl malej. Ale já tak nějak vždycky jsem chodil dozadu a pak až dopředu. No a tak rád jsem před bránou, jak jsem velký, jak rád ty souboje před tou bránou a občas něco jako rád vytvořím. No. Vlastně takový ten silový. No. No a tak postavu na to máš, a takže asi se nebojíš nějakého toho kontaktu. Jo? Samozřejmě, když přijde nějaký mladý hráč a teď je na tom ledě tady třeba v extralize a je tam nějaký mazák, tak mu to dá třeba pořádně, jak se říká, sežrat, tak ty se asi jako nemusíš úplně bát, ne? Ne, od Pardubicí jsem dostal, no. Jsem něco před bankou říkal, hned jsem dostal raz do toho do obliče, no. Ale táta mi furt nadává, no, že ještě to hraju málo do těla. On má pravdu, no, že musím to ještě zlepšit tu hru tělem. Takže táta furt taky v kontaktu, jak osobní trenér. Jo. Já jsem rád. Hrával táta? Hrával táta. Hrával tady teďka v Boleslavi, když tady byla druhá liga, myslím, tak hrál v Číně. Takže i hokejový geny si částečně podědil. Jo. No a teď se zeptám, jak jsem říkal, další sezóna. V té loňské si odehrál přes 25 zápasů, ale tam bylo nějaké zranění, že jo? Tam si měl, jak tohle je nepříjemný, když se stane, samozřejmě ty jsi mladý, takže se všechno hojí mnohem rychleji. Pro mě to byla první taková zkušenost se zraněním, no a zrovna v blbý době, že to bylo vlastně před mistrovství 20. A já jsem měl na ten další kemp a vlastně před tím kempem, nevím, že kemp byl ve stopadu a mě se na mé narození vlastně na 24. září se mi urval rameno, no, takže jsem musel na operaci a po 20. No, neměl jsem šanci za to zabojovat o ty 20. No, takže jsem si jen pak koukal, no, ale bylo to těžké, ale zvládlo se to, takže jsem rád, to rameno teďka úplně v pohodě a to mi to asi 3 měsíce. No. Všichni mi tady hrozně pomohli, to bylo slovy, že tu rozhodně uspíšili ten návrat. Ty jsi to už částečně nakousnul, reprezentace. Jaký máš? Ty jsi byl v 18, že jo? Pak už teďko ve 20. Takže jaký máš zážitky z reprezentace? Z reprezentací nějaký tvůj nejlepší zážitek? Povedený zápas, povedený gol nebo něco takového je tam? Asi, co mistrovství se to nám moc nepovedlo, ale v 18. Ale asi můj největší zážitek 2 góly proti Německu. Byla tam i rodina, se na to koukali, všichni tam byli, mamka, taťka, brácha, že se všichni to viděli a 2 góly. No, tak jsem si to užil hrozně. No. Jsme vyhráli a skvělý den. Ty jsi říkal, že samozřejmě si nemohl zabojovat kvůli zranění o mistrovství světa 20, ale tak pořád máš čas, ne? Jo. A tak furt to mrzelo, no. Těšil jsem se tam, byl jsem hodně kámošů, takže jsem se těšil, byla tam skvělá parta. Takže jsem se tam vždycky těšil a bohužel, tak stalo se. Jasný. Ta sezóna teda nějakým způsobem tě to omezilo zranění, přesto nějakých 25 zápasů, dal si z prvního góla, což je taky důležitý moment. No a teď další sezóna.
Samozřejmě. Co třeba čekáš? Jaký by měl být progres? A samozřejmě i s ohledem třeba na to mistrovství světa 20. Tak určitě bych chtěl víc bodů. Chtěl by to. Je to přitom už druhá sezóna, takže ten tlak na sebe taky mám takový. Jsem si vyvíjem, že bych chtěl mít víc bodů, určitě to chtěl. A chtěl bych postupně získat větší a větší roli, jako se posouvat tou sestavou a dostávat víc času na ledě, zasloužit si ho. To je asi takový můj cíl. No a ty dvacítky, je to tam pořád taky? Jo, hrozně, to je můj takový cíl na tady ten rok. Prostě proto si jdu a udělám proto všechno. Tak hokej jako perfektní, v škole si říkal, že se to jako nahání těžko. A co další nějaký záliby, koníčky, sporty, nesporty? Tak brácha chytá ryby s taťkou, jako já lístek nemám, ale my bydlíme u vody a mě hrozně baví tam s nima sedět a prostě tam taky prostě odpočívat, no, to mám rád. My jsme v Extra Lifeu natáčeli Dominika Frodla na rybách, tak taky říkal, že parádní relax, takže jo, máš to taky jako... Jo, jo, asi se nechytám, já jsem tam vždycky s nima, ale prostě jak to je u té vody, tak to je taková pohoda. A pak teda s kámošem na PlayStation, no, to hraje hodně a to je taky, že prostě relax, no, že odpustím od všeho a prostě si... I kluci se třeba hrajou už jinde, že jsme spolu vyrůstali, hráli jsme jako malí a teďka někde v Kanadě, někde přestoupil po České republice, tak prostě se takhle sejdem, řekneme si co novýho a hrajem. A z dalších sportů třeba? Jako třeba, ani to nemusíš hrát, ale třeba sleduješ rád v televizi? Tak fotbal, taky docela. A teď jsem opravdu, dlouho jsem nehrál, byl jsem se hrát tenis a hrozně mě to chytlo, že to mě bavil, tenis. A tady jaká je konkurence fotbal, hokej? Samozřejmě, že tady se hraje první fotbalová liga, tak zajdeš se třeba někdy podívat na fotbal? Málo kdy, moc právě, že ne. Jako se jdou to spíš ty zahraniční soutěže, no, se podívám, ale jako na český moc ne. A spíš jako ani není čas, že když už prostě je ta sezóna, tak jsem rád za nějaký čas na odpočinek a spíš jako jsem doma, tak nějak se snažím připravit to tělo na ten další den, kdy je zápas nebo trénink. Když jsi vlastně začínal tady, jak daleko jsi to měl třeba sem na zimák? Musel vždycky pomáhat vaši, nebo od kdy jsi třeba jezdil sám na kole? Ty jsi říkal, že teď už máš samozřejmě řidičák, je to jednodušší, ale... Já bydlím tady ve Vinci a to je asi, autem to mám asi 5 minut a pěšky tak 3/4 hodinky, no. Ale já mám parádní prarodiče, babičku s dědou a ty vlastně někde od 7. třídy, tak babička, protože já... Ve škole prostě mi nechutnalo, jsem vlastně hned a prostě bylo to tím, že jsem byl hubený, tak babička s dědou prostě každý na mě čekali po škole a vysedli mě a měl jsem hotový oběd, po obědě jsem si u nich chvíli odpočinul a pak jsem na trénink, no. A všechno mě vozili oni, takže ten skutečný, teď si říkal, hrozný štěstí. Teď si říkal, že se ještě dojídáš, tak co třeba máš rád a čím to dojídáš? ty kila. A tak nějak všechno, ale nevím, vlastně já mám řízek z kaší od mamky, to miluju. Pak jsem měl nějaký mekáč, zase taky s klukama zajdem. Ale nějak všechno. Hlavně hodně jíst, no, musím. Před zápasem vždycky rejži, to mám večer, už večeři předem. I oběd se snažím rejži hodně a nějaký maso. No. A je to tak teda, že jako fakt musíš hodně jíst, protože to spalování máš prostě perfektní a že je potřeba prostě tu energii do sebe dostat. Tak jo, musím fakt jíst víc, jet sem málo a pak to je znát. A třeba konzultoval jsi to? Jo. Taky. A teď třeba, ale už to je třeba 3 roky. Já jsem jet jako hodně, ale ne tak kvalitní jídlo, který by to doplňovalo. No. Takže teďka už to tak nějak srovnaný a taky jdu nahoru. No. Během vlastně té kariéry byla možnost tady, anebo si chodil i třeba někam ještě na nějaký individuální trénink, něco, co ti třeba úplně nešlo, že si potřeboval zlepšovat. Jo, protože samozřejmě ty fyzické parametry je asi dobrý, ale já nevím, střelba, bruslení, bylo tam něco, co si fakt jako potřeboval zlepšit a makal si na tom v průběhu celé té kariéry, jak si šel sem až do Ačka? Jo, tak já mám já mám problém s bruslením, jsem měl, i teď furt potřebuji zlepšovat a střelbu. A teda v Boleslavě jako vždycky tu střelbu jsme se hodně věnovali, i to jako bruslení, ale teď ještě jsi přidával. Jo, třeba 3 roky zpátky jsem začal jezdit kratkojudovi, ten mi hodně pomohl. A teďka tady děláme za co jsem hrozně rád, v pondělí třeba pátek, po každém tréninku s Martinem Slánským, ten mi pomáhá a děláme bruslení a cítím fakt jako progres, je to fakt znát. Jsem za to hrozně rád. Spousta třeba spoluhráčů z těch mládežnických reprezentací zkouší zahraničí. Měl jsi to někdy v hlavě? A nebo tím, jak jsi tady procházel, dá se říct, pořád nahoru, pořád to mělo nějakou zestupnou tendenci, tak si vlastně tuhle potřebu ani neměl?
No, jakože bych to měl v hlavě, to asi ne, ale vím, že s agentem jsem řešil, že jako zájem z Kanady byl obrovský, nebo jako velký, ne obrovský, ale prostě zájem byl. Ale mě měl furt vidinu toho, že se tady zahraju před Felouškova a před rodinou tady v Boleslavi za Ačko, což byl malý můj sen, když jsem tady chodil koukat na Davida Výborného, nebo takhle, vždycky jsem chtěl tady za Ačko. No a pak mi řekli před sezónou, že je šance, že prostě udělám tým A týmu, což se povedlo a já jsem to měl v hlavě, že prostě do Kanady nechci hrát, že chci hrát tady a vyšlo to, no, takže jsem za to hrozně rád. No a třeba měl jsi i s někým, já nevím, ze spoluhráčů nebo doma, bavili jste se o tom, co je lepší? Jestli vlastně si tady zkusit nejvyšší českou soutěž, anebo jít prostě do zámoří a zkusit tam nějakou tu nabitou juniorku, že jo, kde ten, ta kvalita je samozřejmě obrovská. Řešili jsme to, to jsem se i kluků, co už tam jako byli dávno, co už tam byli co dva roky zpátky nebo rok, že už tam byli díl. Ale pak vždycky se to vlastně zešlo, že pro mě bude víc, že bude rozplý hokej do budoucna. A prostě já jsem tomu věřil, že to udělám ten tým. Doufal jsem v to, udělal jsem pro to všechno a vyšlo to, že jsem za to hrozně rád. Tady máte vlastně nejlepšího odborníka na broušení bruslí, Oldu Kopeckýho. Ty si říkal, že to bruslení, že na něm pořád makáš, tak jak pomáhá Olda tady právě třeba s výběrem těch správných hran, těch nožů a to, toho bruslení, u toho bruslení? Olda hodně, Olda je parádní, Olda je super, Oldu mám hrozně rád. Teď mistr světa navíc, jo? Zlatej. Olda je super, cokoliv, co potřeba. A pomohl třeba i, já nevím, co se týče broušení bruslí? Ale to už bylo na začátku, když jsem přišel do Ačka, tak jsme se bavili, že to mám, já nevím, co jsme to řešili, ale trošku jsme to předělali a pomohlo to, to nabroušení, no, bylo to znát. Protože jsem brousil hodně, že to bylo moc hostý a hodně jsem se zarejval a trošku jsme to a pomohlo to. No a v kabině máš místo, kde, když se zeptám, kdo sedí vedle tebe? Vedle mě sedí Leštěch. A vedle mám jakoby vchod do koupelny, a vedle je hnedka David Bernat, takže vedle něj. Jo, takže dva obránci vedle dva sebe. Obránci, jo. A já jsem srdná. A David Bernat, to je neoficiální tiskový mluvčí, takže to je pokladný, taky dobrý. Hlavně. No, kolik jsi platil za prvního gola, prozradíš za prvního střelního gola? A navíc to bylo vítězný. 3000 myslím, že to bylo, jo. Ale tak ty se platí hezky, to je. Ty se platí hezky. Teda myslím, že doufám, že jsem nezalhal. Perfektní. Poslední otázka, nebo blížíme se ke konci. Ještě se chci zeptat, co máš v hlavě teď? Jo, samozřejmě pořád jsi na začátku té kariéry, i když jsme se tady bavili o tom, že jsi prošel vlastně od malička všemi kategoriemi tady v Mladé Boleslavi, tak co máš v hlavě teď? Jo, ty jsi říkal další sezóna v Ačku, jo, ale jak třeba daleko se díváš a máš tam nějaký sny i do té vzdálenější budoucnosti? Teď za ten rok se toho stalo hrozně moc, což jsem spíš snil a tak nějak se mi to furt jako cíle posouvají, ale samozřejmě chtěl bych hrozně se hrát NHL a když jsem dostal, tak tam udělat prostě být nějak stabilní článek a hrát NHL, tak to je asi můj takový cíl. Tak nejsi od toho daleko. Už ten draft samozřejmě je nějaký vyjádření toho, že seš v nějakém hledáčku, tak i to dodalo ti to třeba sebevědomí i tohle? Jo, to určitě, ale tak je to furt strašně dlouhá cesta těch hráčů, to bylo draftovaných a pak se nezahráli strašně moc a furt prostě nesmí mě to nějak uspokojit, musím naopak ještě přidat určitě. A když jsi tady v zápasech, s kým si třeba nejvíc vyhovíš na ledě tady z týmu bruslařů? S kým se ti hraje dobře? Ty jsi zmiňoval Tomáše Forsta, který ti hodně radí, který jo, je nějaký mentor přesně, který ti může říct vlastně, co udělat jinak, co udělat správně, co udělat líp. A teď je tam někdo, kdo třeba o kom víš, že fakt třeba dobře tě vidí a ty přihrávky mají tu kvalitu správnou. Já bych řekl, že tu kvalitu jako všichni, že to jako určitě už si nevybíral, nebo tak se všema, co jsem zatím hrál, tak jsem byl spokojený. Hlavně doufám, že jsem byl spokojený oni. A to je asi pro mě nejdůležitější, no. aby jsem vyhověl jim a nějak jsme se... Jako přesto ta loňská sezóna ještě nebyla úplně ideální, že jo? Bylo to... S Kladnem jste se přetahovali, kdo nakonec zůstane dole. Jak to vidíš letos? Přišli zajímaví hráči, hodně kvalitní hráči, samozřejmě velká smůla, že jedna z těch největších hvězd, která tady měla pomoc, tak se zranila, Steve Moses, že jo. Ale co udělat jinak, aby se neopakovala ta minulá sezona a v té nové sezóně to bylo lepší? Já si myslím, že bude hrozně důležitý začátek, protože tam se hraje hrozně moc zápasů ve strašně krátké době, z začátku. A nahnat si nějaký body, vlítnu do toho správně
a hrozně si přeju, aby jsme hráli úplně na jiných místech než minulý rok. Aby chodili lidi a všichni nás to bavilo a byli jsme v klidu nějak minulý rok, proto bylo fakt nervózní pak už. Je to znát, když se ti třeba nepovede začátek 4-5 zápasů a fakt se to zareje samozřejmě i těm hráčům do hlavy, že už musí nějakým způsobem. Já si myslím, že to hodně hráčů se nepřipouštět, ale prostě vždycky to tam v té hlavě je, že nejednou 5 zápasů se prohraje, týmy už mají 15 bodů a my furt nic třeba, tak prostě to je hrozně těžký na tu hlavu a doufám, že se to nestane už. Tak to. Držím palce, přeju hodně štěstí samozřejmě do nové sezóny, ať se ti splní všechno, co jsi naplánoval dál, samozřejmě jsi blízko k tomu největšímu snu, takže ještě jednou hodně štěstí a samozřejmě hodně zdraví. Děkuji moc. Děkuji.